Třetí finálové utkání mezi Chomutovem a Jindřichovým Hradcem se od prvních minut změnilo ve velké drama. Během prvního poločasu hosté několikrát chomutovským hráčům utekli na rozdíl více než 10 bodů, ale chomutovští statečným bojem svého soupeře vždy znovu dostihli. My jsme první poločas nehráli dobře, prostě trvalo nám dost dlouho, než jsme se dostali do zápasu. I když ve druhém poločase si domácí konečně vytvořili menší náskok, nezabránilo to napínavému konci. Hosté se totiž pár desítek vteřin před koncem utkání přiblížili domácím na jeden jediný bod. Naštěstí v té chvíli zaúřadoval Marek Balík, který hodem za 3 body vrátil Levhartům klid. Balík v tomto zápase potvrdil zvyšující se formu. Já jsem rád, že mi tam občas něco spadne po tom mým dlouhým leklým zranění, ale cítím to sám na sobě, že prostě že ta výkonnost je postupně nahoru, ale je to logický v tom, že prostě víc trénuju. Ani poté však nebyl konec. Minutu před koncem se zranil tahoun mužstva kapitán Staněk. Už vlastně od semifinále jsem měl vykloubený rameno, snažím se s tím hrát a teď vlastně došlo k tomu, že jsem se snažil najet a dostal jsem velkou ránu do toho ramene a cítil jsem tu samou bolest. Otřesení chomutovští nechali hosty přesnými trestnými hody srovnat skóre. Ovšem Pavel Staněk prokázal, proč je kapitán. I přes bolestivé zranění se vrátil do hry a byl to právě on, který stanovil konečné skóre na 80-76 pro Chomutov. Jsem pyšnej na kluky, protože takhle se hraje finále, takhle se bojuje a my jsme si to vlastně vybojovali. Levharti tak v sérii nyní vedou 2-1. Už ve středu je čeká utkání na jihu Čech, v němž mohou proměnit matchball a potvrdit pozici nejlepšího týmu první ligy.